Tak přátelé, já vás zdravím tady od Kostnického koncilu, tam ho vidíte. A my jsme tady zase vzpomínáme 600. výročí upálení mistra Jana Husa, jo? Ale taky velmi vzpomínáme, že potom na našem území bylo vedeno 5krát válečné bytí neobyčejných rozměrů a husité porazili opravdu 5krát ty armády soldátů. Takže přátelé, budeme slavit mistra Jana Husa jednak intelektuálně, vzpomínkovaně i taky naším hrdinským bojem. Tak ahoj, čau.